Zákon zrcadlení se projevuje před zrozením tím, že se v auře člověka životní silou zaznamenají vlastnosti, jako je závist, lhaní, zášť, poživačnost či sobectví, tedy zejména vlastnosti, které nejsou v souladu s božskými zákony. Provázeli člověka v minulých inkarnacích a nyní se znovu a znovu vrací do doby, než je dokáže cíle vědomě odstranit, neboť to je jediná cesta duchovního růstu a zrání. To se nepodaří ze dne na den. O tom, kdy se tak stane, rozhodne síla návyků. Také pozitivní myšlení a snaha, protože ty přitahují pomoc duchovních oblastí. Éterický obraz člověka a jeho vnější projevy jsou tedy odzrcadlením toho, co se děje v jeho nitru. Nedokáže-li člověk objektivně rozeznat vlastní chyby a omyly, pohybuje se pod vlivem tohoto zákona i zákona podobnosti, kdy podobné stále přitahuje podobné. Člověku jsou přiváděni lidé, kteří jej na základě zákona zrcadlení vlastními chybami upozorní na nedostatky, které by měl ještě odstranit. Vidíš třísku v oku bratra, ale trám ve svém oku nevidíš, říkával Ježíš, který tak na tento zákon nepřímo upozorňoval. Nejvíc nás tedy zpravidla ruší takové chyby u druhých, které máme i my, a to někdy ještě ve větší míře než kritizovaní v našem okolí. Místo nezdravé kritičnosti je třeba využít tuto příležitost k odhalení vlastních chyb a nedostatků. Lidé však mají většinou tendenci přeceňovat sebe sama, domnívat se, že jsou lepší než druzí, a proto se nedokážou z nedostatků druhých sami poučit. Mysleme na zákon zrcadlení, podle něhož se nám v chybách odkrytých u jiných ukazuje něco, v čem jsme se možná sami ještě nepolepšili. Poznat vlastní chyby, které nám brání v duchovním vývoji, je tedy často těžké, protože náš pohled není objektivní. Jedinci, skupiny i celé národy přicházejí na zem s určitými skupinami podobných slabostí, chyb a nedostatků. Rozdíly spočívají především v intenzitě jejich projevů nebo ve stupni ovládání. Život tak stále nastavuje člověku zrcadlo, ve kterém může vidět dobré i špatné. Připomínejme si proto často biblické vyjádření:
Míra, kterou měříš ostatním, je mírou, kterou bude jednou měřeno i tobě. Soud, který vynášíš, se stává tvým vlastním soudem. Zákon zrcadlení působí v mnoha oblastech lidského života a jeho základní princip je obsažený i v mnohých lidových příslovích. Nečiň druhým to, co nechceš, aby oni činili tobě. Kdo jinému jámu kopá, sám do ní padá. Jak se do lesa volá, tak se z lesa ozývá. Tato přísloví lidé dobře znají a přesto znovu a znovu padají do jámy, oslepeni vlastní pýchou, která jim brání v odhalení vlastních chyb a slabostí. Zákon zrcadlení se v lidském životě promítá třemi způsoby. Zápornými. Máme-li pocit, že lidé jsou bezohlední, svět je nespravedlivý a každý, že myslí jenom na svůj zisk, pak pamatujme, že tyto jevy zrcadlí naše myšlenky a činy. Neutrálně. Jsme-li leniví cokoliv udělat pro svůj vývoj, lhostejní k životu druhých, pak se budeme muset znovu a znovu inkarnovat do doby, než začneme využívat příležitosti k probuzení, k rozvinutí vnitřních schopností i pochopení sounáležitosti se vším živým. Podobné případy jsou popsány i Kristovými slovy, když hovoří o zakopaných hřivnách, které jsou otci vraceny bez jakéhokoliv užitku. A Kristus také připomíná, nebuďte vlažní, neboť vše vlažné bude vyřazeno. Kladně. Třetí druh projevu zákona zrcadlení se týká skupiny lidí obětavých, spravedlivých a milujících vše živé. Jsou si vědomi působení božských zákonů, jsou ochotní je poznávat, jsou ochotní rozmnožovat dary, které jsou jim nabízeny. Věnují patřičnou pozornost svému duchovnímu růstu a pomáhají i ostatním k nalezení správné cesty. Jejich postoj se zrcadlí v kvalitě jejich života. Až přijde pravý čas, Pán je přivítá slovy: můj dobrý služebníku, dal jsem ti málo, ale ty jsi z mála učinil mnoho. Vítám tě v říši mého otce. Život zkrátka nastavuje člověku neustále zrcadlo, ve kterém může vidět dobré i špatné. Měl by v něm nezastřeně vidět své chyby a omyly a hledat cestu k jejich odstranění, neboť to je jediná cesta duchovního růstu a zrání, řekl duchovní učitel Emanuel. Mm.
Informace čerpány z knihy Energetika člověka.